Takhle.
Natáčáš už? Jo, natáčím. Ten slyšel, jak nadávám. Slyšel jsi, jak nadávám? Jak to? Jo.
Tak, to tak. V tom, že to konkrétně, víš. Jo, tady to bylo. To je taká špara, tady v tomto asi muselo být. To jsou tu vrtany, máme vrtanný štank. A půjde fotky, to je toto, víš, co tu chodí. Napiš mi Tibor, hák. Vidíš to? Tam, kde jsi teraz ty. A kdo znáš pokud? Tam máš hned taký napišnutý Tibor, hák. No. A kdyby si se dal tam zase do Aška, má do jistou stranu. Dobre. Hej. A to podle mě. Ty vole, říkám. Jseš pevně? Jseš pevně už? No, jsem tě, Robert? Můžeme zpěvat. Já chtěl být horolezec. Jo, poberu dech, popadnu, rozdychám adrenalin.
Cože? Že to? No, že stojí za hovno, malý. No, tu už je. Volná jízda. Dálnice.
Tohle už byla pohoda, no. Ty nám tam bude tebe prsty. Tak. Ty nám položil prsty kolem toho, víš. Vedle pohled. Tak dáš všecko teraz a budeš cítit jak... Tam si mám za ťažký prales. Tam to bylo. To jo, na mě jo. Na mě to bylo tiež morálne. Dobre, minule som skúšal 5+, čo išlo na tie lietavice, som sa odpojil na tým, čo som tam dal. No. Tak to bolo úplne o pol stupňa ľahšie ako toto. A bolo písané 5+. A bolo to na techniku čisto, že sa mi dalo pekne. No a to bolo, ty kokos, na dlhé kroky. Vyšvih. Pekné lezenie na týma. Som narovnal pilier, ako vám dalo. A jsme se skrutili z toho, teda já. Dobre, chvíli, je pohoda potom. Jo. Jo, nějak jsem tam se opřel potěší z té stěny. Podělal jsem to tam, první mi to sklouzlo, se chytnu a po druhé se chytnu normálně nohou. Zapřel, teda. Jasné, jo. Motel smitný. Takový estetický příchod. Jsme safe. Si točíš? Točím. Thank you.
Ahoj. A ty máš tu zvěrotek, který to z toho? Ahoj.